Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 75. dílu mého Let's Play ze hry Minecraft a v tomto díle budeme pokračovat zase ve stavě té cesty, co tady máme k té přehradě. Jak vidíte, tak jsem poměrně dozadu za kamerou, dodělal jsem k tomu střechu, čili to můžu pro vás říct za hotový a v dnešním díle budeme dělat pouze redstoneový zapojení a osvětlení toho zapojení. No ta osvětlení a redstoneový zapojení toho osvětlení. Tak jo. Čili já si zapínám stopky, máme hraje nám pěkná hudba, dneska máme neděli 12. dubna a teď je, kolik je, jo tady, 9 od dopoledne, ne odpoledne, kudně. Tak, dopoledne, 9:15 dopoledne, tak jo. A hrál jsem fakt poměrně do za kamerou, nejenom že jsem udělal cestu, ale udělal jsem to, co mě tady už docela dlouho štvalo. A to je, jak jistě vidíte, dveře tady k Pumpkin a Melon Farmě, bohužel jsem to musel jedno snížit, čili předtím byly pistony i tady, tady je vlastně ještě vidět díra, a to jsem teda zrušil, že to tady nepotřebuju. Čili to jsem udělal takto, jinak prošlo to výborně, pak jsem hrál ještě malinko za kamerou a byl jsem samozřejmě na druhé těži Glowstone, protože to bouti udělá pomocí Redstone, mám to osvětlení té cesty, teď mu magii. Dobrý. Ale na ní všechno. Nakliknul jsem si na první díl tohohle let's play z této hry, no spíš tohohle světa. A našel jsem si spawn. A tady přesně jak je tento osvětlený sloup, tak přesně tady na té kostce, jak je ten sloup, tak jsem tenkrát stál, jsem se poprvé připojil, takhle nějak to koukal. A chystám to totiž do 100. dílu, který bude 30. června, což je den, kdy jsem tady ten svět založil. 30. června 2014. A chystám to do speciálu, chci, aby toho 30. června vyšel přesně 100. díl. To tady nechci, to není nic. Čili... No je všechno, co jsem udělal tady za kamerou. Pak jsem samozřejmě zase vybral z Iron Golem Farmy, jsem si vybral železo, bylo tam zase nějaký celý dva staky, asi tak a 50, tuším. No. Tak, no. A hlavně jsem byl v tom nedru těžit glowstony. Už jsem natěžil nějak, já nevím co teďka, teď mám zase hrozný lagy, já to nemůžu rozeběhnout. No a tuším, že jsem nějak natěžil vás taky. Použil jsem tady tu soukračovou lopatku, aby mě padaly přímo bloky, je to užitečnější, já si chci padat slušně připálený. Tady jo, tady taky. Ale už je fakt připálený, tak to si vybereme někdy později. Někdy později co z toho vyberu. Dobrá, nám sluníčko, čiže já si skočím teďka pro nějaký ten redstone. A uděláme si ty redstone lampy, já jsem to mám nespojené, jak se to dělá. Buď to se to dává po celém obvodu ten redstone, anebo... Já nemůžu běžet, a jo, a nemám jídlo, což je výborný. No, tady mám glowstone, čili si vezmeme klidně všechno. Nějaký ten redstone. To si klidně můžu vzít, to budu potřebovat. Tady se vezmu jednu torč, to se mi bude taky hodit. Já budu vlastně chtít udělat negaci, klidně se naberu takhle redstone. Já nemám jídlo, sakra, není dobrý. To vůbec není dobrý. Musím dojedu za kamerou veškerý to jídlo, já jsem jde půl staku kravího jsem si bral a už to nemám. Čili se musím jít domů naportovat, jestli to nechci chodit půl hodiny. Tak. Pak si samozřejmě už máme i nový perly. A teď si hlavně skočíme vyspat. Výborně, spip. Já to jsem chtěl říct ještě. Ale tam zrovna padá golem. Jo a ještě jsem tady už... Sakra, jak mám lagy, jak se nemůžu poradně ani hejba. Tak jsem zničil cedulku postavit přehradu, protože to už v podstatě mám. Dneska se tomu budu věnovat poslední díl a nahradil jsem to tady. Střecha u kravína. Je to vlastně jediná budova zatím tady, která nemá střechu. Takže to musela zbavit někdy věnovat. Ale příští díl už ne, toho stavění bylo už dost. A vy mě to píšete, že už mají dělat něco odpočinkového, že už toho stavění je hodně, či ještě tady v tom díle něco. Budeme stavět, uděláme to, ať to mám kompletně hotový. Už a teď mám 7 FPS, což se mi vůbec nelíbí. Nic, vždycky to bylo v pohodě.
Jo, to vlastně těch pět, no, a už to je v pohodě. A nevím, co se děje. Vždycky to přitom bylo v pohodě. Ono, teďka i 20 FPS, jak jenom tady s tím. No, že to je nějaký to maso, budu teďka určitě potřebovat, nebudu, já jsem si měl dělat ty lampy. Teďka potřebuji někde nejbližší krafták, ten by mohl být kde. Ten by tuším mohl být tady u rozhledny, ne? Je myslím krafták nějaký v zemi zapuštěný. Šmarná těsný lagy! Co děje? Jo, je tady krafták. Já teďka nevím, jestli to se dělá po obvodu. A tak po obvodu ne, čili se to bude dělat jenom takhle. Jasně. OK. Ty tam naskládáme přímo staky a tichom stak. Čili se to dělá fakt jenom takhle pohraná. Dobře, 60. Tak. Tady těch 30. Tady by mě to vyšlo vždycky přesně. Ups. Nic tak. Je tam ještě jeden goldstone. Kvále, jak to tam rozkládat? No, ty jo, jsem si řekl, že jsem potřebuji tady na to. Já nevím, to by mě teoreticky mohlo i stačit, ne? Ještě to ještě tak plácím takhle jeden. Dobře, tak dva, mám svůj počet. Skládáme to redstonem. Tak a ještě jednu věc potřebuju, jak se to jmenuje, Daylight Sensor, tuším. A to se taky moc teďka přesně nevím, jak se to dělá, myslím, že si jde dost na dřevo a nahoru sklo, tuším. Nebo že by tam bylo ještě redstone, čistě něco sklo potřebuju a potřebuju ještě dřevo. Dřevo to je bez problémů, to mám dost, ale to sklo, na to teďka vlastně už taky mám dost. Díky tomu vypálení. Tak jo. Já to skoro klidně všechno vyberu. Tady to nepřekáží. A jdem na to. Výborně. Tak. Co se skočíme pro dřevo. Nějaký redstone si ještě naberu. Že by měl být v té horní čestce, ne? Vlastně tady ho je mrtě ještě. Co se nám bylo tady odsáď? Nějaký to dřevo jsem chtěl. Ups. Nic. Tak 60 tady necháme a vezmeme si místo tohoto dřevo do toho inventáře. Kajka, uvidíme, jak se to dělá. Takhle? Já tady doufám, že tam může být jakýkoliv dřevo. A sklo? Je to možný? Aha, čili tam ještě musíme teď stát, čili sklo až nahoře. Tak jo. Takhle? Ne. Tak jak se to dělá, že se nadávali slady jenom? Že by to bylo jenom slabý. Redstone. Ne. Tak jak se to dělá? Jenom bez redstoneu? Jenom se sklem? Ne. To je taková, nevím, jak se to dělá. No jestli dělá, já udělám malinký kát, zkusím se mrknout na wikinu, jak se dělá Daylight Sensor a za moment jsem tu. Tak jo, jsem zpátky, já jsem to v podstatě dělal skoro dobře, akorát že místo redstoneu budu potřebovat tohleto, a přesně 3, uf. Já si tady tu vodu odložím, vodu fakt teďka potřebovat nebudu, a místo toho se vezmu tohleto. A přesně 3 já to potřebuju, když se, aby to mě napadlo dobře si tam dát, ale potřebuju to takhle, no to tam nedává, redstone dává se tam takhle slabě. Slabě jsou teda jedno, jaký tam dám, ale ne, sklo. No, a máme to, co to vypadá vlastně. No je zase uklidně to přízoví, třeba by to už potřebovat nebudu, tak. Vezmu místo toho ty slabě, jsou úplně taky do česky. No, výborně. Uklidíme si to sklo, uklidím ty ghostony, že ty už taky potřebovat nebudu.
Kostom. Tak uklidíme sklo. Nějaký dřevec tam mám, čili nějaký to zapojení, protože to mělo stačit. Ukáže ty repeatry, já si zase nevídu. Ježiš, nevídu repeatry, tyjo, kaď potom nemusím čekat. Tak, mám já připálený nějaký shooter? Všechno ostatní se dodělám, o to mě nejde, ale shooter je nějaký, mám připálený. To je, jo, to je ještě cobblestone, stone. Já nemám žádný shooter, čili... To, nabere se si místo toho takový nějaký ten shooter. Koukám, že někdo píše na Skype a teďka nebudu řešit. Tak. Přepálíme si tady nějaký shooter. Ty jsem kočil je prosták. Já se tím na ten Skype. Teď můžu psát, sorry. Tak, jo. Kde je ten senzor? Já jsem se hodně někde spavnu, ale ještě si tady takhle vezmeme stack, ten si taky skočíme přepálit. Ještě mi to napadlo kudně s tím shooterem, zase by byly problémy. Podívej se ještě ten stack, zbytek už je v oprech, ne? Já jsem tady už 6, výborně. Líbí se mi, že tady v tom texturpeku, jak vypadá ten kovost, to se mi fakt líbí, ale to je fakt pěkný. Co jsem to chtěl, jo, můžeme jít na to, co? Čili... A já budu chtít, aby ten signál vždycky začínal u té přehrady, čili tam bude ten daylight sensor stát a konec vlastně bude tady. Já tady to nemám kam umístit a tam ten daylight sensor můžu umístit třeba jinak v střechu toho přestřešku. No, jako to prostě vypadá. Tak se mi to líbí, ta cesta si myslím, že se mi povedla. No, vypadajte, takhle to vypadá, je to fakt nádherný. A on všechny tady píše, že mě gratuluje za 300 odběratelů. To jsem fakt rád. To se může... od vlastně od května do konce srpna jsem dal 30 na 100 odběratelů a teďka jsem dal od srpna do půlky dubna, že jsem dal ze stovky na 300. Nedám ten nejskok prostě. Já jsem zapomněl obnovit ty stopky, tak teďka aspoň. Myslím, že jsme k tomu nahráli, myslím, další někdy 2 minuty. Teď mám zase lagy, jak se mi tam vzadu načítá svět. Čili už na chvilku na konci. A takhle to vypadá, až přesně k tomu to vede. Ještě se tady takhle udělal nějaký to osvětlení provizorní. A osvětlil jsem střechu, víc mě torčky nevyšly. Měl jsem někde asi 15 torček. Kolika, skočím tam nebo ne? Jasně, musel by jsem sám muset rozběhnout. A to by jsem musel mít dobrý jídlo. Hodně. Já nevím, proč jsem utáhl to sklo, můžete mi to někdo říct, proč jsem utáhl to sklo? Tak jo. No, můžu vlastně tady odkaz na svůj kanál, ok, jako. No já bych ten daylight sensor umístil klidně někam sem. Jojka, pokud se nepletu, tak... Počkat, tady to bude malinko problém. Takže umístím sem, tak bude napájet ten blok nebo ne? Povede redstone ten blok? Nepovede, to je problém. Čili tak, aha, on teďka svítí. Tak to je problém číslo 2, čili proto jsem si tady vzal... Já nemám blok. Já nemám žádný blok, to si mě děláte prču, ne? No nic, půjčte mi tu břízu. O, ta břízu se musí obětovat. Já jsem nic dělat, já nemám, já jsem blbý, ale nevzal jsem si bloky.
No, zároveň tě to bude hodit i k té střeše. Zkusně. Bude se to hodit k té střeše, a já se tady možná i vyspím. Udělám tady negaci a vyspím se. Páč, mohlo by to prostě fungovat přesně v obráceně. Takže mě půjčte přízu. Jeden blok mě dejte. A ani položíme tu torčku. Napadlo mě to dobře takhle. No, prostě má negace. Za chvilku se točka rozsvítí. Protože bude, no co, noci chci, aby to svítilo. Hele, je úplně, to je dobrý. To vypadá hustě to slunce. Wow. Já se takhle vyskrýnuju s tou cestou. Hustý. Takhle? Tak moc pěkný. A vyspíme se. Vyspíme se tady na svý přehradě. Není to poprvé, co tady spím, a určitě ani ne naposledy. Au. Teď mám featherfall, proč mě to ubírá? No, a vyspat se. Výborně. Tak pět ten krafták tady není, na co tady mám. Možná ten krafták ještě někdy využiju, ale tu pět určitě ne. Nebo, nebudu předbíhat, třeba ji tady fakt někdy využiju, ale zatím to nikdy nevyužiju. Jsme zpátky nahoře a jdeme teďka víc ten redstone. Nebo spíš jdeme teďka první nakonec ty lampy a pak ten redstone. Na což je pravda, že by se mi spíš hodila noc na ty lampy. Kurde, co jsem jenom myslel. A když použiju příkaz, tak na mě bude to naštvaný, že cheatuju. Čili to se mi nechce. A tak já to nějak odhadnu, čili to by mohli být. Vždycky ho budu dělat po dvou. Je půjčte. A jde mi se vec toho lampu. Kto? Aby to vždycky mohli být třeba tady. Volně zní nám to, to jsem rád. To vždycky by potom mohli být zase tady vec toho lampy. Kdyby tam takhle něco respawne, to mě vůbec netrápí. Jenom tak pro informaci, spotřeboval to asi... Uf, kolik? Tři... Asi... 8 nebo 9 stacků těch... těch wooden plenků. To spotřebovalo. To spotřebovalo, aby jsem si udělal sleby a ty sleby mě vyšly akorát. A já čuji asi takhle, abyste měli nějakou představu, kolik mě to stálo matroše. Ale to pro mě není problém, že já jsem si tenkrát těch příc natěžil mrtě v tom srpnu. Jsem tenkrát dělal ten timelapse. Bude to zničit? Bude to zničit. No. Teď bych dal sem do rohu. Ježiši Maria. Jak se dostal nahoru? Hoj. Tady to odkopu. Jsem tam ty redstone lampy. Ne, tak to zapíšeš. OK. Tak. Myslím, že jsem se těch redstone nadělal zbytečně moc, takže potřebuju tak, já jsem zase spadl. Ježiši Kriste! Ještě zaučím domů, to by bylo obzvlášť dobrý. Nevím jak vy, ale já si myslím, že bych umřel, když bych se netrefil do té vody, což při mým štěstí by se uměnul o 5 kilometrů. Já ho nechám, když tak se ho vyspal, nejď. Já si ty sleby můžu kdykoliv udělat nový. Co seberu, to seberu, vy tak chcete, tak vyspal. Ty lampy takhle vypadají jistě. Zároveň je výhoda, že to bude osvětovat i tu střechu, či ani na té střeše se mi nebude ani spawnovat, že vlastně tyhle ty... Tady ta část, na který jdu, tak to je vlastně jakoby spodek boku, či na to se normálně můžou spawnovat. Potvory, takže... Bude ta výhoda, že to takhle
Sáno, ježišmarja, je špatný. Teď se vrátíme. No tak myslím, že už se všichni těšíte na save, až tam tam save už teď tu cestu ubytujete určitě. Příštím dělem si zase půjdeme někam těžit, protože jsme dlouho nebyli. Myslím, že jsme byli někde před 20 dílama dokonce. Já jsem jednou byl těžit i za kamerou v Branchmineu, ale u toho nic moc nebylo. A jistě bylo za kamerou, takže. A to už taky nějaký čas, někdy možná už 14 dní, 3 týdny, co jsem tam byl. No i čekal se dáme sem takhle do rohu. Cvak, cvak. Teďka dáme třeba sem, ne? Hodí si to? Ale no. A jo, těch rysů nám jsem se nadělal zbytečně hodně, ale jaká sranda bude potom, tady v tom kopci to udělat. Si možná mu musím nechat nějaký slab jako vždycky pomocný blok. A já bych byl fakt pečat vám dát. Vypadá to hustě. Pravděpodobně nějaký lampy budou daleko od sebe, čili tam určitě ještě budeme třeba přidělávat. No, co když tak počkám na noc a v noci to projde, jak to bude vypadat. Hlavně zevnitř mě to zajímá, zvenku ani tolik ne. Kdyby se tady venku něco spavnulo, tak mě to může být jedno, protože... by to přes ten schořelo, jak by se zkusilo uniknout, tak by to skočilo dolů a tím by se to zabilo, čili... to mě ani tolik nejde, tak dáme ještě jedny sem. No, to si jich udělal zbytečně moc. A jich dal ještě jedny takhle sem. Před to. Nejka, že měli, jak to tady bude vycházet. Tak. No, jsme tady, no. Čili kde je poslední tamhle, člověka jich dal klidně sem. A tady, tu jednu si tady nechám jako pomocný. To. Tak to. Já doufám, že to bude vrhat ta srdlo, jako. Ježišmarja, já jsem teďka udělal blbost. A naštěstí to jde ještě spravit. Tak by o tom prdel zapojit toho redstone. Typiko. Na hodně velká sranda. Tady takhle zapojit ten redstone. Zase jsem to udělal blbě, omako. No a jsem to udělal navíc ještě úplně blbě. Já se tady takhle jíka předkopu, čili tady bude. Tak. To je poslední, a tam. Tak bych dal třeba jednu ještě sem. Poslední je dáme, čili bych dal jednu sem. A to stačí. Tak, takhle sem jdeme jak klas. Hop. A tady vyskočím. Výborně, člověka jdeme udělat na druhé straně. A mě vystačil ten prsták, jsem si jich nemusel dělat tolik. Vůbec to nebylo nutné, ale chtěl jsem mít jistotu, nechtěl jsem se potom vracet. On klikne nic zůstalo, vidíš je moc. Už furt se utáhám to sklo. To sklo skočím uklidit. Co teďka nepotřebuji, jak si skočíme uklidit, kolik mám natočeno 20 minut, to ještě zapojení stihneme. A výborně, bude i noc, čili to se nám výborně hodí. A skočím uklidit to sklo teďka. A ty lampy si ještě nějaký nechám, protože pro mě to ještě budu potřebovat nějaký tam přidělat. OK, máme zase nádhernou zásobu skla. Skočíme hezky nahoru. To jsem se jak to mě vypadá, že to bude svítit.
Jen tak pro informaci, kolik je tady zase už železa? A jak ta farma funguje úplně nádherně. Dalších 13, volně. To odpovídá zhruba dvou nebo třem kolemu. A jo, ještě se množil krávy, když jsem stavil tu střechu a vždycky, když jsem si vracel pro sebe, tak jsem ty krávy rozmnožil. Že už jich tam je dostat tolik. Jo, co zbýváme si ty, ten bordel, co něco napadá. Která možná ty lampy mohly být jako zapuštěj ve stropu, že vyčouhali ven, ale to už je jedno. No nic, mě schválně napište, jak to chcete, aby... Jestli ty lampy mají být jakoby v úrovni se stropem, nebo jestli je mají být takhle. Já si možná myslím, že by mohly být v úrovni se stropem. Kdyby jakoby vyčuhovali směrem ven, ne směrem dovnitř, ale ven. Víš? Jo, tady skopeme ten sloup. A tady skopeme ten druhý sloup. Ty jsem spadnu takhle blízko od sebe. Vlně. No. Zapojíme, já to můžu prohlásit, pojď přehrada za fakt kompletně ukončený. Dobrý, co mi líbí. Já jsme to jako zvládli. Mě zajímalo v kolika dílech. Myslím, že tři díly jsme se věnovali jenom přehradě a tři díly teďka k tomuhle. 6 dílů přehrada, ale jo. To, to je tak odpovídá. Hlavně. Chvilku se to rozsvítí, či já jsem pomáčku navedu ten redstone. Ups, problém. Hodně velký problém. To je napojený, jenže já to sem nedostanu, že jo. Takhle, ale jo, už to jde. Tak to... Tadyka musí jít malinko takhle. Teď doufám, že se to rozsvítí, každou chvíli by to mělo... ...by se měla trošku rozsvítit, tím pádem i ten redstone. Čiže ještě se musím předělat, to je dobrý, že ty slabý mám. A, už to svítí, vidíte? A výborně, lampy svítí, což je dobrý. To, aha, mohlo to stačí jenom na jedný. OK. Tak to je dobrý, tak to je dobrý zjištění, tady to nechám na těch obou. Aha, poslední je právě na těch redstone lampách. Já jsem se jen udělal ty repeatry. No nic, tak se na to nějaký čas ještě vystačí. Zombie tam po mně jde. Ale ho, kapečka, jak si myslí, že se ke mně dostane. To bylo. To mám doufat po mně. Co myslíš, že dostane se sem? Nemá se sem dostat. A tady takhle budu provokovat. Co to je za zvuky? Hele jo. Jak si myslíš, že se ke mně dostane? Aha, to dělá ten zabijí ty zvuky. Nevím, proč. Ježišmar, to bylo vlastně. Haha, haha, haha. Nemá šanci, chlapče. A kdyby si sem dostal, tak je schodím dolů. Takže bys měl stejně smůlu. Děláme zapojení. Pojď ještě sem. Sakra. O kousek. To se, aby to vystačilo ještě aspoň na ty dvoje. Aha, došel mi redstone, tak jsem měl další. Vojně svítí. Tady už nečí, to jsem se nedá před to. Já svítí to hustě. Hustě to svítí. Pojď, já jsem to vystačilo. To asi musíme dát. A jo, ty repeatry mě možná vyjdou. A ještě tak to bude jenom o kousíček, což mě dá hodně naštvat. A já se bojím jediný věci. Zapojování potom té cesty dolů. Z toho kopce. Pojď. Vlně. Jo, už stačilo to ještě. Čili tam plácíme další, že další už by pevně nesvítil. Cvak.
Další stack? Ale já to ani mohl víc snad. A mě nevím, co tam vyjde. To jsem doufal. Hop. Ale ty repeater mě už nevídou, to už vidím. Těch mám málo, těch repeaterů. Ještě? Tak to teďka musím dělat přesně. Dobro. Ještě? Ještě? Jsem už ne. A potřebujete, signál vždycky stačí nějak 15 zvuků, a co jsem jistý. Já si bojím, že třeba tady bude tma, kolik je třeba tady? 6, 7, 8, 6, tady je 6, sakra. Tady já tam je 6, či tam možná budeme se ještě přidělat nějaký lampy. Ups, blok. O další redstone. Pojď, vystačíš. Sakra. Co to mě nevíde těsně, ty repeatry. No nevídou mě, to už vidím, budu rád, když se dostanu k tomu kopci dolů, ale to možná ani taky ne. A jednu věc mi jistě. Nepůjdu se vyspat. No už je se pak. Protože potřebuji vidět, jak to bude svítit potom. Ten signál. No, tady jsem se přecvik. Vyšlo to výborně. A dá už ne, to dáme před to. Já nevím, kdybych se to dal na to, tak by to asi nesvítilo, co? Můžu vyzkoušet, jestli by to svítilo. A nesvítí. No, to vysa. A repeater poslední. Tak. Já vedeme říká, kam to vyjde a uvidíme, jak to dopadne. Máme jenom tak natočil, 27. Ještě, ještě, a jsem už ne. Já bych musel tady. A jo, co jako, hej, to už svítí hustě, hustě to svítí. A ty repeaty, jak tam jsou, ne, ty jsou fakt dobrý. No i skočíme se, ne vyspat, ale skočíme se udělat další repeaty. Už by to mělo být určitě přepálený, to jsem přepaloval celkem rychle. Čili v rychlosti skočíme a vidíme, jak to dopadne. Já musím další repeatry, takže to musím udělat. No, ty trošky si můžu udělat takhle. 130. OK. Ať máme. Máme sudej počet, to jsem rád, že mi to vyšlo takhle. Ten redstone si vezmu, protože ten se mi bude hodit. 1, 2, 3, uděláme si stack. To mám nejbližší krafťák, asi doma, co? Asi doma je nejbližší krafťák. Já to si stihnu ještě, svítit ještě chvilku měsíci. Jedna, dvě, tři, tak, 18, to by mělo stačit. Stack. No ne, máme repeaty, 18 zase, to jsme myslím měli i předtím. Ještě tady perly. Bon je. No tam potřebuji umístit repeater a doufám, že to bude svítit, prostě mě to bude svítit. Já se tak modlím, aby to svítilo. To je hodně velká co? Ne, aby to svítilo. Ale jsem to nějak rychle tady vymyslel, tady s tou cestou dolů. Aha, nastává onem problém. Jo, já jsem to neumístil, což je dobrý, čili já jsem dám slab. A už to jde. Svítí? Prosím ještě dolů, sakra. A tady nastává onem problém. Když dám repeater sem, tak to bude na par. Nebo ne? Svítilo by to tady? Když ho dal sem tady na ten bok, to úplně svítit nebude. Hele, svítí, ale... Repeater svítí, jenomže... Mě na prd, že repeater svítí. Kurá, to je hodně na prd. Co by dal slabý takhle sem?
jestli zkusím, že to je redstone. Tak to. Jedině takhle to musí vymyslet, no. Svítí a jdou zase. Kurně, to mě tam štve, to bude takhle bugovat, ale nedá se nic dělat. Pak ještě jedna možnost udělat to jakoby vedle ještě, ten repeater. A to by bylo úplně hustý. A jsem rád, že to funguje aspoň takhle, že svítí. To kladu takhle sem. Ale co to u mě vyjde, to jsem rád. To jsem zase udělal blbě. Udělal jsem to blbě. To. Máči, tady nemusím odkopat. A tady byl blok. Hop. Je nevíle, že ten redstone jde pokládat na halbu. Okay. Je to musí ty vloženě takhle hnusně. Kurňa, nemohlo to vůbec ten jeden být. Sakra. Fakt to nemohlo vůbec ten jeden být, já to tam zkusím někde potom posunout. O jeden kurní chvík, nemohlo to fakt být. A jeden čili. Ne, si hliči, já se potom potkám třeba ve střihu na další. Hej, to svítí těsně, tady taky, ale nějak ze začátku jsem si ty repeatry dával úplně náhodně. Čili, tam bych zkusil to třeba nějaký posunout. Vždycky ty repeatry. Už to je? Já se tam nechci dávat repeatry. No a pak je ještě jedna možnost, proložit někde tady na začátku. Proložit ještě tady někde repeater, že to přímo nebude těsný, ale že tam prostě dáme třeba do prostředka ještě jeden. Každé, jak by to vycházelo. Tím pádem by se potom taky ten signál posunul. Já to je dobrý nápad. Kdo? Tady to můžu zničit. Tak dáme repeater jenom před ten pár dolů. Jo. Ale svítí to tady dole, nesvítí. Já jsem si to ještě vůbec posunul do zadě, co tady nebyl. Když jsem si ještě dal jeden repeater takhle sem. By to teoreticky mohlo být. Ty bajka dva. Svítí, svítí a teď to se nesvítí. Co prostě jsem nechci dávat repeater, teď to bylo zbytečně hrůzné. Teďka zkusil pásnout jeden repeater třeba sem. Chci to navet takhle. Takhle bude svítit a svítí to i tady dole, což je dobrý. Tak a máme to vyřešený. Prostě jsme dali repeater o jeden blok. No výborně. Ale už to tím pádem taky svítí, sice těsně, ale svítí. To je dobrý, že ty redstone lampy neřeší míru toho napájení toho redstone. Tak a já bych teďka udělal krátký střih, jelikož máme nahránou 4 minut. Tak bych jsem teďka udělal střih, nebo já musím ani dělat střih, já se teďka skočím třeba uklidit věc, počkejte. Určitě těch šutrů mám nějak hodně. No to je jedno. To nevadí, že jich mám hodně těch šutrů. Aspoň zásobu zase. Je, ono prší. Věď mě to hodně spadnulo FPS, kadu, ale zatím se docela drží, 20, 23. Já mám tam počasí vypnutý, takže to neslyšíte, ale... A nejdřív myslel, že to skape z těch mých vodopádů. Je to skape z toho skla. Ano, fakt prší. Tak jo, teďka potom budeme muset nadizajnovat ještě jednu věc. Tady ten skla rozšířit a nadizajnovat. Šutry. Jedno dřevo mě zůstalo, což je takový trošku ironický. Aspoň to tady ví přesně do plnýho. Redstone, sem uklidíme ty lampy. Cak. Uklidíme sem tamhle redstone, uklidíme teďka před celou stý horní čistý, co to nejvíc půjde. Kažte, by tam mohlo být. Ještě. Raz, dva. Jsem hodíme těch 8. Tak. Výborně, co ještě máme? Slaby. Co je, jak vyskočí, uklidí, kde jsou slaby. Dřevěný výrobky.
A ještě ty repeatery uklidíme. Přenes, tak si tady přece jenom vezmu, hodíme sem ty repeatery místo něj. To si tak hodíme sem. Tak, máme to. Čte mi luk, jo, tu vodu. Takový klasický moje vybavení tohleto. Co chci mít vždycky u sebe, ještě torčky. To je nějaká tvá nevzda se vám. Si kam ten dešček, já mám ostal někdy tady. Je to fancy. To je takový jemný ty kapky. Prostě je takový drsný jako normální, ale to je takový pěkný jemný. Pěkný. Nic tam dole není, kolik už vás tady je slepičáci. Wow, těch tady je. A ne, protože už mě začínají ubejvat ty slepice, hele, spadlo. A svítí. Svítí. Jedno. Tak to jim tam hodíme zpátky, jedno nepotřebuji, věc mám dost. Pojď. Hele, zrovna jsem vylíhla, tak to bylo dobrý. Hodím vajíčko a vylíhne se. Sklidíme si tohle, to. Tak od teď jsme. A to zpátky. A vyzbíráme si to. Melouny, kunefix, můžete mi říct, neříkejte mi, že to zase vyrostlo, tady to. Ne, počkej, já si vím, kde je problém. Já vím, kde je problém. Tady ty švíte jako voda, jak se ničo, ty. Kašta, já když to vypustím. No jestli tam dohadu se nevysypl. Tam ten jeden vyrost, to beru. A tady zádu se nevysypl, čili... Je tady totiž, jak se ničo ty pisty. Ty jedny. Tak mě tady totiž vytekla voda. A zničila mě redstone, čili... A teďka jsem jistý, jak se na ten repeater dál ukažte. No jasně, já ten repeater musím posunout. A já nemám redstone. Čak, ten repeater zkusil dát... Ale mám redstone, výborně. Takhle, kam to vystačí? Takhle. Čili tam vymístíme se zpátky, ale teďka jsou... Jo, teď se to musí vysunout všechno. Ukažte. A vysunuli se všechny, výborně. No říkám, já totiž se tady ničil ty pisty, jak ti tady takhle stekla voda, ještě tady byla ta díra u toho restonu, čili tím pádem se tam potom, no prosím, nahrnula ta voda. To je dobrý, nezničil jsem to, zabál bych to nezničil. Tak, tam můžeme to zasunout. Kolik nám toho spadlo? Taková moje klasická úroda, ale třeba mě mám nějak málo dýní. Jak dýní mě vždycky padalo mrtě. Já jsem zase v té díře. Čím je to dřevo? Vodně. Chci ty vajíčka, kudně, mě tady tě hodně vajíček totiž vždycky respawne. A uvažuji si to malinko nepoznění, že tam dám hopry. Je těch vajíček to ti vždycky jasně. Je, on... Je, chudák, on se bugnul. Škoda, mohl být druhý kuře. Ale on se bugnul, chudák. No co, to je kolobě života. Stejně byl asi nějaký slabý, se mi zdál, že by tam stejně nepřežil, bylo to ostatní se pice utopili. To jsem byla jako trošku rychlá smrt. Ale škoda, no, že se bugnul. Jo, počte mi jídlo, že jsem spotřebu dojíst. Až by mohla být kuň na noc. Já bych rád viděl, jak to svítí. Víně, máme celkem dost, na to možná máme někdy zase dělat speciální česta. Jídlo dole. Zavadně dlouho nesvítí. Melouny. Možná já to musím dát od přístavu, protože já to nechci se mít naplný tu čestu. Pak ten sklad někdy musíme rozšířit. Co, bude už někdy noc? Říkal jsem, že budu čekat ve střehu, mám nahrát na 40 minut, čili... Plus nějaký ty minuty ještě k tomu, čili já si myslím, že... Že teďka střihnu. A... Ozvu se, až to budu, až
Až bude třeba noc, nebo až se bude snívat. Tak jo, určitě já jsem za momentík tady. Tak jo, já jsem zpátky, trvalo to asi, jsou to asi 3 minuty, co jsem to vypnul. A tady sněží. Tak dobrý, tady na té trpce sněží. Už je v okolí prší, na té trpce sněží. Říkám, jsou to asi 3 minuty, co jsem to nahrávání vypnul. Čili, akorát jsem se vlastně stihnul přesunout tam, to vypínal tam na kopci u vesnice. Byl jsem se vrátit po vesnice a pak jsem se portnul se na rozhlednu, to bylo vlastně všechno, co jsem udělal. A jo, čili se nás snívá, jak já se na to umrknul, jak to je osvícení. Cok? Tak se ukaž. Já chci kompletní tmu. Takže to znamená... A co už bych vás setnul. Tady nechám, tady potřebuju. To těch zvířata je. A já nevím jak vy, ale mně vždycky přijde, že ty zvířata jakoby schází vždycky v té propadli něco tady, že nejsou moc v okolí a jsou vždycky v té propadli. Tak už se smíhá, či já to jdu projít. No zatím to vypadá hustě, že to svítí. A tady sněží. Wow, to je hezký. Hej, taková hranice, tak to si vyskynu tu hranici, to je úplně mrtě. Hej, jo. To si vyskynu, to je dobrý. Ale jo, svítí to hezky. Hej, to vypadá hustě jak chumelý. Wow. Wow, to je fakt pěkně jako umělý. Ty jo, to je hezký. A že dole není sníh, tam asi dole prší. Prase, tam je asi láva dole, tam kdyby ho schodil, tak... Mám opečený maso, že to by hnedka schořelo. Je na té době jako umělý tady. Možná tady prší. Je v tom pruhu prší, ale někde je chumelý, může to by to říct, jo? Tady to samý. Prostě jako i pruh, kde prší. Tady taky. Prostě jako i pruhy. Se mi nelíbí. A tady prší celkově. Sakra. Ano, že tady je Birch Forest. Skoro. Já jsem to mohl víc přes ty hory jsem to mohl víc. No jak tady kapou ty kapky. Tady taky prokapávají, ale. A tady ty kapou venku. Nevím, že to moc nekape. Kurde, mám těsnou střechu, sakra, prokapává mi tady. Ale jo, svítí to dobře. A já si myslím, že ty lampy se nemusím přidávat, řekněte mi ještě víc svůj názor, jak jsou... Jak to je s těma lampama, ale já si myslím, že jsem přidávat nemusím a ty těla. Uj. Tak jo. A já si myslím, že by nejvyšší čas to ukončit. Krásně nám venku sněží. Tak jo. Čiže já se vrátím zpátky na rozhlednu. Hezky jsme si to prošli. Víme, jak to svítí, hej, ty repeatery tam vypadají fakt dobře. Tak jo. A já si myslím, že to bude fakt nejvyšší čas už ukončit. O, nevím si, vím to, protože teďka jen na stopka 45 minut, já jsem mě sice zapomněl zase jednou přitom, když jsem dělal kalen střih, ale to je jedno. No, si myslím, že to někdy kolem ty 3/4 hodiny zase bude. To video. Tak jo. Čili... To je dobrý, jak tady sněží, to je jak závoj. Fakt moc pěkný. Já si myslím, že se mi ta cesta povedla. Napište mi svůj názor, já tímto prohlašuji projekt Přehrada za úspěšně ukončený. Zvládli jsme ho v 75. díle, jsme ho dokončili. A v příští díle budeme asi nějaký oddychový díl. A potom, já jsem rád, že tady nechumel, že se právě baví, mě tady nechumel. Dobrý. A v příštím díle pravděpodobně půjdeme zase na nějaký odpočinkový díl a pak nás čeká nějaký další projekt. Nás čeká nějaký další projekt. Sice ještě zatím nevím jaký. Já se ještě rozmyslím to. To mám ještě docela čas se rozmyslet. Když jsem v příštím díle budu dělat to odpočinkový, to se mi tím můžu rozmyslet a navíc mám hodně času za kamerou, takže. Ti creepři. A nahoře je rozlučkový patro. Tak jsem chtěl dodělat ten pol, zase jsem se k tomu nedostal. A nic. Tak jo. Tak jo, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že jste se u toho videa nenudili, doufám, že jste si to užili. Říkám, projekt Přehrada, to můžu prohlásit za úspěšně hotový, dokončili jsme dokonce i tu cestu, čili já se s vámi pro dnešek loučím. Děkuji vám ještě jednou za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Ahoj.